Peníze tečou, a to i k vám. A jestli máte jiný názor, pak vězte, že si je akorát úspěšně blokujete nižšími úrovněmi než číslo jedna. Peněz je na světě dostatek a vy jich máte v čísle jedna taky každý dostatek. To, proč je ve svém životě nevidíte fyzicky, je proto, že jste v úrovních nižších než číslo jedna a tam máte silná přesvědčení, že je buď nemáte, nebo že si je musíte zasloužit, nebo na ně musíte strašně a tvrdě pracovat, abyste je měli, a toto se vám potom zmotňuje. Zkrátka říkáte, že je nemáte, a tak stále dokola. Že z toho ještě nejste unavení.